Ahoj, dneska se podíváme tady, jak odstraníme neboli vyndáme víčko krytku vlastně na předním nárazníku a pod tím máme na tažné lano hák, který si můžeme namontovat, ale my se podíváme teďkon na vlastně toto víčko, jak se vyndává z tohoto nárazníku. Jsme teda na Škodě Octavii třetí generaci, model 2019. Tady na tomto předním vlastně víčku krytu zamáčkneme tuto stranu. Takhle se nám to sklopí a tady vpravo si to chytneme a vytáhneme ven. Máme tady tento kousek plastový, který nám to vlastně drží, aby jsme nestratili víčko. A nyní můžeme přistoupit k tomu, že tady vlastně ten hák tažný namontujeme, je to tedy na závit a můžeme táhnout vůz. Tady hlavně si dávat pozor, aby jsme tady místa neodřeli, takže všechno dělat jenom prstama, rukama, žádným nářadím. A teď si ukážeme, jak tuto krytku zase opět vlastně dát na to původní místo. Takže se jednou rukou vracíme zpátky ten držáček. Začneme levou stranou, kterou si tam vlastně takhle dáme. Já si to vezmu do pravý ruky, samozřejmě necitlivější. Tak, takhle se to zhruba nastavíme a zamáčkneme vpravo. Jo, tady. Takže tam nasadíme a tady zase zamáčkneme. Můžeme si to ukázat ještě jednou. Tady vyndávání. A zandávání je úplně na stejném principu, to znamená levou stranu, abyste měli takhle zasazenou a pravou jenom zacvakneme. Teď se podíváme na zadní nárazník. No a tady na zadním nárazníku se podíváme, jak vlastně sundáme tuto krytku, aby jsme tam mohli namontovat vlečné tažné oko. A tady musíme zmáčknout tuto část. Když ji takhle zmáčkneme, tak si pomůžeme levejma prstama. Trošičku to tady vypáčíme. Jo? Takhle se nám to asi demontuje. Tady jsou tyto capky, které přijdou zase tam a na toto místo zase zatlačíme. Vypadá, že tažný hák nebo vlečné oko zase opět tady má závit. Ale teď si ukážeme, jak namontujeme zase krytku zpátky. Nestratí se, zůstane tady. Samozřejmě, kdybyste si chtěli vytáhnout, tak lze tady ten háček z toho vyndat. Ale víčko by tady mělo jakoby zůstat po dobu jízdy. Tak, teď jdeme teda na zacvaknutí tohoto víčka. Takže dáme to na stejné místo. A ty capliky teda takhle. Stačí to takhle mít připravený. A už jenom tady levou rukou nebo prstama to zamáčkneme. Jo. Takže montáž je takhle. Tady si pomoct prstíkama. Jo. Tak se vytáhne. Montáž je v opačném pořadí, pravou stranu mi takto zacvaklou a tady na této levé straně zase zacvaknout. Tak to bude asi všechno ohledně sundání víček pro vlečné oko nebo tažný hák. Doufám, že se vám toto video líbilo, že se vám to určitě někdy hodí, protože spousta lidí neví, jak ty víčka vyndat a různě šroubovákem to páčí. Děkuji za shlednutí, lajkujte, sdílejte a zase se uvidíme a uslyšíme příště. Tak ahoj.